V Praze začala tradiční indická slavnost Ratha Játra. 3hodinovému průvodu přihlíželi stovky lidí. Kulturně nabitý program pokračuje na ovocném tržišti do večerních hodin. Pražské ulice v indickém rytmu. V pravé poledne vyráží z ovocného tržiště průvod Ratha Játra. 3 měsíce příprav míří před velké publikum. Tady ten průvod není jenom průvod samotný, ale je to celý ohromný festival, který má historii tisíciletou a je to krásný festival, který má svoji kulturní a také duchovní hodnotu. Ratha znamená vůz a Játra znamená festival. Takže je to festival vozů. Průvod dorazil na Staroměstské náměstí. Do Prahy zavítal celkem už po 8. Poprvé v roce 2008. Všichni táhnou za jeden provaz. Kdo chce, může se přidat. Vůz se přibližně po 3 hodinách vrátil zpátky na ovocné tržiště. Průvod přilákal jak turisty, tak duchovně založené lidi. Nikdy jsem neviděl nic podobného. Nevím, co to je, ale moc se mi to líbí. Chtěl bych se připojit, ale neumím tancovat. Včera jsem slavil na stejném festivalu v Německu, v Mnichově. Letos jsem byl taky ještě v New Yorku i na dalších místech světa. Ratha Játra má věhlasný význam na celém světě. Itálie, Spojené státy a kolébka festivalu Indie. Právě tam včera vyšly do ulic desítky tisíc lidí. Místo jednoho vozu měli 3. Martin Sváček, Česká televize.